Čau lidi, já jsem Slávek, já vás vítám u dalšího videa. Já, no je to taková jako, do píči, jak to mám říct. Je to prostě taková, no prostě věc, že už nemám sádru a koukejte. Jo, ty vole, tak to nejde vidět, co to je. No. A já jsem se rozhodnul, že možná zítra udělám nějaký video. A o to pochybu. A ještě jsem udělal video, že nebudu mít sádru. A to jsem ještě nevydal, ale za 5 minut to vydám. Takže po tady tomu videu, co se na to koukáte, tak tam bude, ty vole, tam bude to video. Takže já ho hned dám vydat. Ale ty vole, tady s... do prdele, tady s tím, já vám něco ukážu, jo, spálně, ty vole, já jsem debil, já jsem si tady udělal, ne, já úplně vyletěl, I'm better legs, čekaj, já vám ukážu za minutku moji ruku.